jsem slavný lovec pampalíny. Nenahraditelný, spolehlivý. Někdo neslyšel o pampalínem? Ani chvilku klidu, ani chvilku odpočinku. Pampalíny sem, pampalíny tam. Pampalíny mu stačí natáhnout ruku a už drží zvíře. O, Dono Kláro, kde se tady vzal ten lev? Pampalíny, co je to za módu? Všichni požadují hada škrtiče. Souhlas, pampalíny uloví největšího hada, jaký žije u Amazonky. Nic nevidím. Vylezu výš. Ideální okolí pro hada škrtiče. Za chvilku ho budu mít v kapse. To znamená v kleci. Tímto způsobem pampalíny unikne z hypnotizování. A jak naznačuje samotný název, ten had své oběti především škrtí. I tomu dokáže pampalíny zabránit. Hotovo. Hledáme stopu. Růza, ještě ten opičák. Drž, hned se vrátí. Had utekl. Určitě předstírá liánu. Zjistím to. Opičáku, poslouchej, v tašce mám stříkačku. Rychle dej hadový injekci. Pamatuj, musíš se trefit do ocasu. Rychleji. Utíká. Pampalíny mu nikdo neuteče.
už ho mám! Přece ho nevezmu se stromem. Zkusím to ještě jednou. Všichni viděli, že Pampalíny měl v rukou hada škrtiče, ale velkomyslně mu daroval volnost. Nemyslete si, že Pampalíny už nebude dál lovit. Na viděnou!